Zdravím všechny čtenáře portálu Život bez hranic. Připravili jsme si pro vás článek s názvem Výzvy, jak jim čelit? Překážky a potíže v našem životě bychom se měli naučit brát kladně, protože jsou to právě ony výzvy, které nás posouvají dále. Čelíte v současné době ve svém životě výzvám? Neváhejte a přečtěte si tento článek, který vám určitě pomůže. Odkaz na článek naleznete pod tímhle videem. Hezký den.